Jdeme na party! Happy birthday, kotci! Já už to mám. Já ne. Je, počkej, já to nemám. Já už jsem to viděla. Já už vím, co mám já. Co to je? Ponožky. Co to je? Co by to mohlo být? To jsou ty, jak si dostala ty žížely, tak to je nějaký ten obal na to, ne? Co tam bude na ně? To je něco. Tím kondom. To bude mít jen fakt. Měl bych soutěžit na dávání kondomu. Ten náš nový strašák. Tak ještě tady. To vypadá hodně sexy. Jo, to je takový jak ty rajcovníci. To tě tak nerajcuje. To mě rajcuje teda víc, to je hezká. To je fakt tvé spodělání. Jo, to je ale to hezký. Aha. A vypadají... Co to je za díř? A vypadají... To je ucho. Ty oči, že jsou fajn. To je ono. Nemůžu najít. Jdeme na party, Korčíček má narozeniny. Zdraví, honem. Party. První party naše. Zatanči nám. Krásný. Ty nemáš narozeniny. Ty nemáš. To by se nelíbí moje čepička. Hezký zdraví. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milý Korčíčku, hodně štěstí, zdraví. To by se mu napkadal. Selection prej do toho nejde tady, do té akce. Je moc pochybná akce, ježišmarja. Srdce. Budem do toho, až přestala hrát. Z té čepice. Já jenom než mi... Jo, tak já ji to teď nesundám. Teď on neucpadej tím jabkem. Počkej, než to sněz, ať se tím neudá, víš. Co, tak jsem tak koukal. Blbej úhel. Jež. A Ronda, Ronda se toho úplně bojí. Pojď se podívat. Ble, co to je? Ale můžeš si takhle dát z Rony, víš co? Má lop. Ronda, víš, že to není tvoje. Ne, já už jsem jí dala hodně srdce. Jo, to hodně lásky. To je ono. Děkuju. A co já? To je z těch koňských krietek. Krietek. Aha. Co dobrý? Je to sladký, ale já si vyrobím zuby. To já taky. Štěstí zdraví, štěstí zdraví. Hlavně je to zdraví. Lesk. Teď se tady pomorduju. Je to hustý, že jsou takhle ready? Pik. Já jsem unicorn. Ronda si chce zkusit. Tak si zkus. Kterou tu sexy. A je tu s těma kytkama, já to vidím ten tvůj pohled. Rony. Prej. Až na prší oschne. To je Rony. A ona mi s tím uteče. To jí to fakt sekne. Yes. To je pěkný. A už máme i hudbu. Tak. Všechno nejlepší. Zdravíčko. Zdraví. Pojď si dát tady beverage. Tak tohle jsem dlouho neměla. Hun Naturlige Aroma je... Na tebe tady pijem. Na tebe. Po 106 tady pijem. Neboj. Korčík má narozeniny. Vůbec neví, co to je. Pravděpodobně. Ale na tebe, chlapče. Ať zlobíš po 106. Ať jsi stále tak chytrý a... učenlivý a talentovaný, a ti ta piafade. To ti jde nejlíp ze všeho. Má mouchu ve boku. Moucha ve boku. Prej je chutný. Já si myslím, že ty lidi si musí myslet, že jsme blázni. Ne, lidi si myslí běžně, že jako jsem blázen, protože já tady mluvím sama se sebou neustále a natáčím tady ptákoviny, takže já už jsem se zvykla to jako vytěsnit. Fanta. Tak to je to prej nuda. Ta party by měla nabrat trošku na obrátkách. Bylo by to balónky. Balónky, jedem. Můžeš nějaký TikTok dance, já vůbec. Jo, to rozajímalo. Ještě jedničku potřebujeme. Já nevím. Máme to dobře? Vypadá to tam na té kameře jako desítka. Šikovnej. A teď jsi takový odvolnej, ne? Jsem tě dobře připravila. Jsem tě týrala, když jsi byl mladý, se vším možným. Tahni. Budeme dělat jako, že to jo. Rozbalil, jo? Tak co to bude, spodňáry? Co to bude? Ty brdě, úplně se bojím, co to bude? Ty brdě, tak to je mega.
To chce nosit Rony, ale. Jako dámy a pánové. Dámy a pánové. Tohle je ruční práce. Ruční práce, ano. Tak to vyzkoušej. Jaký bude fešák? Ty brdě, ty budeš. No ty tam budeš. No skoro jo. No jsi nádherný. Jak se říkají ty, co jdou na party? Hosti party jdou. Viď? Tak. Ježíš. Party mimo kontrolu. Ahoj, holky. Nechoď taky koním z party. Rozhodli jsme se, že evakuujeme party postupně. Fanta? Exotik? Nebo nejde celá odolná? Jo, dobrý je odolná, no. Korciček ti jde pomoct. Je to vlastně úplně jako jedno? Ještě můžete spoutat i spojit tu jedničku a nulu takhle. Juhu. Obráceně jednička, potřebujeme. Jo, Fanta. Už jdeme pryč. Oni zase třeba přijdou. Tak jdem z party, jdem dokončit party bez koní. Máme tady vážný kontest. Účastníci Sára, Johanka a Péťa. Máme dvojici. Sára, Kocík, Johanka, Kelly, zamávej účastníku. Péťa a Selection, zamávej, ano. Kdo překoná tuto překážku? Nadšení. Velký. A ano. Perfektní skok, Johanko, perfektní skok. Kdo je další? Peťa se cítí. Selection vypadá jako profík. Ty brďo, Selection profík. Trénink klád se vyplatil. Sára. Selection, jedám. Selection zatrasil cestu. Sára se připravuje. Je nervózní. Bude potřeba dobrý rozběh. Přímo Selectionovi do zadku. Tak jde. Ty brďo, to byl velký skok, ano, bomba. Jak na tom bude Kelly? Překoná to nebo pouze Johanka? Tak co Kelly? Dáš to? Ty brďo Kelly, dobře ty, dobře. To bylo hodně dobrý. Ukázalo si mistrovské výkony. To musíš zatras postavit zpátky. Kelly to postaví. Tak a můžeš to rovnou zvýšit. No já nevím, můžeš použít třeba tohle, nebo to otočit. Ono se to dá ještě otočit, když se na to podíváš. Tak to z toho musíme zase vyndat. Ježišmarja. Jo, projděte si kurz. Tak, Johanka za trest musí poupravit kurz. Maminka jí pomůže. Maminka laskavá. Je tady nějaká padede, drezura ve volnosti. Kelly už se chystá, jak to překoná tenhle rekord, co právě rozbourala. Tady nesmí být žádný troškaření, protože čím větší skok, tím větší šance, že to ten kuň překoná. Kelly se kouká, co to sakra na mě tady připravujete, dámy. To rozhodně nebudu překonávat. A jdete do křížku, jo? Křížek, jo? To jsme takhle snížili, jo? Z koumáku na křížek. No tak můžeš křížek, mě to je jedno, klidně. Dobře, tak jo. Třeba zdokonalej techniku, uvidíme. Co si o tom myslíš? Bude třeba volnější cesta. Volnější cesta. Dobře, to by se hodilo. A holky, vám to teda trvá. Co s tím uděláme? Mám si to prý udělat sama, dobře, tak jo. Jo, aha, to ne, no. Já přesto tady neskáču, že jo. Ale Kocík se už žhaví. Kocík se žhaví. Akorát to vypadá zatím, že Kocík... Ano, by musel překonat nejdřív Kelly. Takže co s tím uděláme? Odstraníme Kelly. Odstraníme Kelly prý. Tak, Kelly, odstraň se, Kocík přes sebe prý nebude skákat. Stojíš v cestě. Jak se říká, máš tlustý sklo. Tak, udrž si energii, budeš ji potřebovat. Tak, Kelly už je odstraněná, ty si nažav trošku písty. Tak, Kocík už je nažavený, tak můžeme tady ukázat mistrovské výkony. Tak, jedem. Ty brďo, jo, Kocík překonává s čistým skóre. Tak, kontestantní vůbec tady nic nežhavěj, takže jsem zvědavá, jak... Kelly je mimo provoz, zrovna se věnuje pasení. Takže Kelly je asi eliminovaná, to zatím vypadá. Salík se připojil. To je nakažlivý evidentně i strávu. Takže Kocík zatím vypadá, že je vítěz. Ježíš Maria, vzdávaj se. Johanka mi říká, že si to mám zkusit já. Ale já nejsem závodník. Já jsem rozhodčí, takže měla by si na sobě zapracovat. Ale ona nechce. Taky pauzu a my zatím tady budeme skákat rekordy, jo?
Sáro, jdeš ještě do větší challenge? Vyšší? Jo, jde do vyšší prej. Tak počkáme, jestli se tvůj kůň ještě třeba napojí. Tak, ale kotíček vypadá, že je 100% v challenge zatím. Tak dáme nějaký oxer. Dobrý nájezdy. To je důležitý, hlavně dobrý nájezd, jo? Dobrý tempo. Ty brďo. Kavaletová práce. Profesionální stavitelka parkourů. Petra. No můžeš udělat, ne. Já bych tohle dala, aby to bylo široký, tak. A tady do toho to dáme proti sobě. Kocí to rozbourá, jak má do toho začne kopat, tak to je špatná myšlenka, jo, pozor. Bacha, ať se nám nezřítí tamto. Jenom zapíchni. Tak, Korcík. Už to zbořil. Takže, Péťo, prosím tě, můžeš poprosit. Já jsem říkala, jakmile chytí kopací, tak už budeme jenom kopat překážky. Takže na Korcíkově narozeniny tady budeme mít první překonání oxeru. Fandíme ti. Sára a Korcík. Doufejme, že se taky nerozhodne jít na trávu třeba. To by byl velký problém totiž. Ježiš, takovýhle nájezd, jo, zvolíme. Takovýhle, já dobrý, nevzdávaj to, on to budeš sama, dobrý, nevadí. To dáte. Nevadí, hele, i když to nedáte, tak to nevadí. Cokoliv se počítá, i objížďka se počítá, naprosto v pořádku. Nevadí, klidně jeď z té levý, tam vypadá, že jako i sebevědomější. Tam jsou dobrý nájezdy, dobrá trasa, teď má hezký klus. Vůbec se toho neboj, dobrý nájezd, velký sebevědomí, skákej hlavně. Jo, je to tam, ano, Korcík zašticoval. Sakra, asi se na ně budeš muset posadit a překonat to. A to, že Korcí odchází do země, nezemě, už začíná být svým výkonem přehlcen. A už se přidává do klubu fajných koní na pastvě. Žádný megasport se nekoná. Happy birthday.